Cílem toho práce výboru pro výběr nového sídla radnice je naplnit výsledek referenda v tom smyslu, abychom připravili kritéria pro výběr budoucího umístění sídla městské části Prahy 7. Bohužel ta práce toho výboru je trošku paralyzována častou neusnášení schopností, respektive tím, že nás na ta jednání chodí málo za politické strany, myslím tím významnější politické strany jako ODS a ČSSD, kdy často se stává, že po 45 minutách někteří musí odcházet a pak k ničemu nedojdeme. A proto i vlastně za ten rok jedna práce výboru jsme zatím téměř k ničemu nedošli. V 12. jednání výboru pro výběr nového sídla radnice byl na programu jednak výběr kritérií nebo sestavení kritérií pro výběr nového sídla a já jsem požádal kolegy o možnost projednat eventuální poskytnutí pozemku nebo nějaké nemovitosti ze strany magistrátu hlavního města Prahy. Chtěl bych vás požádat, jestli bychom mohli schválit usnesení, že mě teda pověřujete jednáním s magistrátem hlavního města Prahy v této věci. Vás jmenovat na nějaký jednání nejbližší, buď sám nebo s nějakým zástupcem, musí zase jenom zastupitelstvo, anebo zastupit, nebo za zastupitelstvo a rada, ale určitě ne výbor. Aktuálně se bavíme o kritériích pro výběr toho budoucího sídla radnice, ale trochu předbíháme, protože sami na zastupitele nemají jasno, kde ta budoucí radnice má v Praze 7 vůbec stát. Ta kritéria jsme sice odprezentovali, ale v zásadě z toho nevzešlo žádné definitivní rozhodnutí a výbor se dohodnul na jednání na příští zastupitelstvo 28. dubna. Takže 28. dubna na zastupitelstvu by se měli zastupitelé dohodnout na nějakém konečném záměru, zdali sídlo radnice by mělo být v budoucí centrální části Prahy 7, což jsou Bubny, Zátory, anebo zda se budeme bavit o nějaké širší variantě.